What's your problem? Your terrible dancing's my problem. Drazí diváci, dovolte mi, abych vás pozvala na další projekci studentského kina Obzory. Tentokrát budeme promítat film Fish Tank, který bude součástí již třetího tematického celku s názvem Filmový příběh. K tomuto filmu, k této projekci jsme si dovolili pozvat Štěpána Hulíka, což je velmi významný český scenárista, který bude právě přednášet o současné situaci v české scenáristice a o tom, jak se píše filmový scénář.